Vítejte v Hořovicích. Město s přibližně 6500 obyvateli se nachází v jihozápadní části Středočeského kraje ve vzdálenosti pouhých 50 kilometrů od hlavního města Praha a v blízkosti pohoří Brdy. Hořovice mají velmi slušnou občanskou vybavenost a dobré dopravní spojení s Prahou i okolním regionem. Ve městě naleznete několik zajímavých turistických cílů. Pojďme se na ně podívat. Starý zámek kdysi býval gotickou, možná i románskou tvrzí či hradem. Dokola byl chráněn příkopem a na severovýchodním zranitelném místě i valem. Zásadní přestavba proběhla na konci 15. století. V roce 1639 byl zámek vypálen Švédy a ještě v roce 1648 byl pustý. Po vystavění nového panského sídla sloužil starý zámek už jenom jako obydlí hejtmana a různých úředníků. V současnosti v areálu starého zámku sídlí městská knihovna Ivana Slavíka a infocentrum, ve vlastní budově pak galerie a muzeum Hořovicka. Barokně klasicistní objekt zámku Hořovice pochází z přelomu 17. a 18. století. Za stavitele zámku je považován hrabě Jan František z Vrbna a vznik budovy je kladen do období po roce 1709. Zámek si po mnoha letech stavební rekonstrukce, náročných úpravách interiérů a revitalizace zámeckého parku získává věhlas a stal se navštěvovaným objektem, který návštěvníka rozhodně zaujme. Podnět k postavení pomníku Obětovaný dalo v červenci 1921 Sdružení válečných poškozenců vdov a sirotků. Podstavec ve tvaru plamene vytvořil architekt Čeněk Vořech a sochu Obětovaného vytesal do kamene sochař František Bílek podle návrhu, který původně zamýšlel použít pro pomník padlých československých legionářů v Irkutsku. 10. září 1922 byl pomník slavnostně předán hořovické veřejnosti. Zdaleka viditelnou dominantou města je kostel svatého Jiljí, založený patrně v první polovině 13. století, kdy se vlády v Hořovicích ujal rod Žirotínů. V roce 1627 se kostel stal součástí cerhovického vikariátu a před rokem 1651 byl povýšen na kostel děkanský. Původní chrámová stavba byla zřejmě dřevěná. Později byla chrámová loď vyzděna prostým způsobem bez kleneb a pilířů. V letech 1624 a 1639 stavba dvakrát vyhořela. Současná podoba je barokní, presbytář gotický. Stavba radnice ve stylu české renesance podle návrhu architekta Josefa Sakaře byla realizována v období let 1903 až 1905. Práce provedla místní firma Antonína Křivánka pod vedením stavitele Oty Zamboriho. Slavnostní otevření radnice se konalo 2. července 1905. Poznamenejme, že v té době už převládaly slohy modernistické. Klášterní budova stojí údajně na místě dvou měšťanských domů, které shořely v roce 1624. Spáleniště vykoupil správce hořovického panství Jakub Veltrubský, ale dům, který zde vystavěl, musel nakonec odevzdat jako pokutu za své zpronevěry Bernardovi Ignáci z Martinic. Zbožný hrabě ve své závěti v roce 1678 určil dům za obydlí řádu Kajetánů a těm patřil klášter i s kostelem Nejsvětější Trojice až do roku 1684. Od kláštera stojí dnes oddělena, ba přervána rušnou ulicí, trojice církevních památek, které patřily ke klášteru.
Kostel Nejsvětější Trojice byl vybudován nákladem Bernarda Ignáce z Martinic a jeho stavitelem byl pravděpodobně italský architekt Carlo Lurago. Hrabě Bernard Ignác z Martinic po návratu z pouti do Říma roku 1685 inicioval výstavbu kaple Panny Marie Loretánské zvané Loreta, která se podobá všem jiným Loretám u nás. Morová epidemie v roce 1680 byla podnětem ke stavbě Mariánského sloupu zhotoveného z pískovce a dokončeného v roce 1711. Izraelská náboženská obec byla v Hořovicích založena v roce 1875. Synagoga, k jejíž stavbě dal podnět předseda židovské náboženské obce Julius Bondy, byla slavnostně otevřena 3. března 1904, ale svému účelu sloužila poměrně krátce. Po deportacích židů, především v roce 1941, byla využívána jako skladiště nábytku. Po druhé světové válce se do Hořovic z deportovaných občanů nevrátil téměř nikdo. Proto bylo rozhodnuto synagogu prodat, a to církvi Českobratrské evangelické, která zde působí dodnes. Hořovický akvapark je dnes na místě koupaliště, které na svou dobu bylo velkolepé. Na délku měřilo 105 metrů. Otevřeno bylo v létě 1939, konaly se zde celorepublikové plavecké závody, hrálo se zde vodní pólo. Bazén byl napájen vodou z Červeného potoka přes koksové čistící filtry. Po desetiletí voda z potoka přestala hygienicky vyhovovat a koupaliště bylo přestavěno jako nyní oblíbený akvapark, který slouží návštěvníkům už více než 20 let. Lesopark Dražovka je lesem zvláštního určení, který se rozkládá na jižním okraji města. Má velký význam ekologický a rekreační a několik zajímavých podob. Část pojednanou jako park s hracími a tělocvičnými prvky. Část sportovní, kde se konají pravidelné běhy Dražovkou. A část přírodní. Unikátem Dražovky je její druhová skladba a schopnost své obnovy z vlastního mateřského porostu, například u jedle. A zde naši virtuální prohlídku ukončíme a budeme se těšit na vaši návštěvu v Hořovicích.